Čaute lidi, já vás vítám u mého prvního videa a budeme hrát Shire. Tak jo, tak jdeme se vydat, mám teprve level 15, zkusíme. Hraju asi po třetí, zkusíme sehnat nějakou partičku a budeme zabíjet. Mám kámoše Jarujera LP a ten pro vás dnes taky natáčí video a to video bude asi nevím o čem, ale vím, že Jarujel LP a budu pro vás jedno natáčet Shire a zkusíme nějakou skupinku a můžeme začít hrát. Tak jo. Tak se jí zeptáme, jsme nás nevzali. Tak asi nic, ale tak zkusíme. Musíme jí vzít. By k nám nešla. Tak bychom mohli jít klidně na jiný server, ale já jsem radši na tomhle. Sežeme nějakou partičku. Jen co partička bude mít aspoň tak 2 členy, tak můžeme začít někoho zabíjet. Jdeme rovnou na prasata. Tak. Hraju to asi po třetí, takže jako moc mi to nepůjde. Kámoš mě na Expo teď má 25, takže jako měl jsem rychlej způsob, jak se dostat k 15. Že nafláknem. Petrárk. Jestli by nás nevzal. Tak asi nic. Jdem sehnat někoho jiného. Já jsem si teprve dneska vzpomněl, že jako budu natáčet. Se nám stala jedna příhoda, že jsme byli s kámošem u počítače, u jeho, a skypovali jsme si a dali jsme 2 lidi k sobě, který se jakože nemají rádi, a stalo se to, že se z toho stalo video na YouTube za 100 odběrů. No, teď už má 101, Jarujel LP. Já jsem pro vás Digar a kdyby něco, tak pište rady, co bychom natáčeli. Teď mám málo přístup k internetu, máme potíže s rodinou a teď chodím ke kámošovi točit, takže jako je to v pohodě. Tak asi to uděláme tak, že půjdeme sami bojovat někam. Chtěl jsem vám ještě říct, že budu točit tak jednou za 2 týdny, možná když bude dobrá příhoda, tak
budu točit jednou týdně, možná i víc, jakože když kámoš bude moc. A možná budem točit i, se mi povede nainstalovat Minecraft, mě nějak nejde, se mi dá, tak budem točit i Minecraft. Takže jako zatím moc ne, jako zatím zase tak dobrý nejsem v tom stahování, jakože kámoš mi teď radil, jak všechno stáhnout, protože já jsem dlouho nebyl na internetu, já jsem taky točil už předtím, ale potom jsem byl půl roku bez internetu, takže jako odvyk jsem si za stolik, jakože takže teď začínám od znova, začínám novou kariéru a dneska chci udělat pro vás videíčko do levelu 16. Když budu mít level 16, tak asi půjdu pryč, protože zas tak nadšenej nejsem, dneska mám takový blbej den. Dneska nás učitel Sajny zase zval. Tady něco děláme. Jsme pazili si angličtině na mobilu, jsme pazili Minecraft a kámoš si přines tablet a ten taky jakože hrál a učitel z toho byl úplně nasranej a on nám vyhrožoval, že nám vyhodí mobily z okna a my jsme vyndali všechny kličky z oken, aby nám nemohl vyhodit mobily. Šach se jmenuje, takže máme novýho, ale jako dneska nic moc novýho. Budu pro vás točit videa i z města někdy, že prostě bude dobrá šance, tak něco natočím. Budu to točit buď to přes foťák nebo přes mobil, protože teď zrovna přístup k kameře nemám. A mám pro vás asi špatnou zprávu, budu muset končit, dobíhá mi čas, abych něco musel dodělat, ještě něco mi zbývá, takže jako čau, zdraví vás Digar.